Dalším hostem online podcastu je dvojnásobná účastnice olympijských her, instruktorka jógy a komentátorka Klára Křížová. Kláro, vítejte. Dobrý den. Po ukončení sizařské kariéry jste se začala věnovat józe. Věnovala jste si ji už během té kariéry? Dá se říct, že ano. Nebylo to úplně pravidelné, že bych někam docházela na lekce, ale takhle, když jsme někde byli na hotelu a já jsem měla prostor, tak jsem si vždycky ráda zacvičila, takže, nebo zameditovala, takže ano, tu jógu nebo celkově jako praxi jógy jsem používala i během kariéry. Pomáhalo vám to třeba v tom se sklidnit, nebo v čem byly ty hlavní přínosy? Asi největší přínos byl přesně tak v tom sklidnění se. A občas takové to, když třeba byl den na prd, nebo se to prostě nějak nepovedlo, tak i takové jako vrácení se ze nohama zpátky na zem, že takové to zpřítomnění se zase zpátky k tomu tělu. Takže mělo to jak tu mentální stránku, tak i samozřejmě tu fyzickou, protože člověk byl unavený a potřeboval se i uvolnit, protáhnout, takže od všeho něco. Asi se hodně lišil ten způsob, jakým tu jógu praktikujete dneska a jak jste ji dělala dříve. To bych úplně neřekla, protože já teda si zakládám na tom, že ty moje lekce jógy, protože já mám udělanou certifikaci DNS pro fitness trenéry, vlastně od profesora Koláře, a hodně to aplikuju i právě do těch mých lekcí, takže ty moje lekce jógy nejsou, jak já říkám, nejsou na výkon, ale spíš na to správné provedení těch cviků a správnou mobilizaci, ale zároveň i zastabilizování, což dá se říct, že bylo i to stejné během mojí kariéry. Takže ty moje lekce jógy nejsou úplně takové ty tradiční, jsou spíš z toho úhlu pohledu zdravotnější. Právě tenhle přístup k té józe mi nepřijde zase tak častý. Vy jste si k němu teda našla cestu hned, tedy k tomu jako komplexnějšímu přístupu, když to tak řeknu. Já jsem měla to štěstí, že během své kariéry jsem měla kolem sebe výborné lidi, jak fyzioterapeuty, tak kondiční trenéři, kteří právě dbali na to, aby ten pohyb, ono celkově vrcholový sport, je prostě pro to tělo velmi náročný a ne vždy je to zdravý pohyb. Takže opravdu záleží na tom, jakou máte tu kompenzaci, a já jsem měla to štěstí, že jsem právě tady ty lidi kolem sebe měla, kteří mi potom pomáhali to tělo nějak nastavit, aby zdravě fungovalo. A takže to bylo takový můj hnací motor, protože na mých lekcích vidíte lidi všech různých věkových kategorií. Chodí mi tam prostě seniori, chodí mi tam mladí lidi, chodí mi tam sportovci, chodí mi tam muži, takže opravdu ta moje lekce je pro všechny a není to nějak jako rozdělené v tom, že a já hodně dbám i na to, aby lidi se naučili používat pomůcky, aby to prostě nebylo o tom, že si dáte nohu za hlavu, ale spíš o tom správném protažení a jak jsem říkala, aby byl kloub zafixovaný a svalstvo okolo prostě fungovalo tak, jak má. Je třeba nějaký špatný pohybový vzorec, který se opakuje u více typů lidí, anebo každý máme takové ty své, kterých se držíme? Tak samozřejmě často vidím, jak prostě je teďka hodně sedavého zaměstnání, tak to tam jde vidět hodně na těch lekcích. Takže hodně lidí řeší různě kyčle, samozřejmě z 90% lidí přijdou za váma, že vás bolí, že je bolí záda. Takže v mých lekcích jako kyčle, ramena děláme furt, ale jinak pohybový vzorec je to samozřejmě individuální. Dost často chodí právě i lidi, co jsou takzvaně hypermobilní a teprve teď se učí správně zafixovat ten kloub a najednou zjistí, že se protahují jinak, než byli třeba dřív zvyklí. Jo, že třeba dřív jim nedělalo problém si v úvozovkách přesně dát tu nohu za hlavu, ale když je do toho člověk jako správně nastaví, tak najednou zjistí, že aha, tak to protažení je vlastně úplně jiné. Jaký pro vás vlastně byl ten přechod, kdy od začátku, nebo na začátku vy jste byla ta, která to cvičení používala jako kompenzaci a nechávala si radit od ostatních, a potom jste vlastně přešla do té pozice, kdy vy jste tam pro ty ostatní a přidáváte jim už ty vlastní zkušenosti? No, to je docela dobrý dotaz, protože to bylo pro mě velmi zvláštní období, protože já vlastně, když jsem skončila, tak jsem si říkala, tak co teďka budu dělat? A pak jsem si říkala, no tak celý život jsem se, dosavadní život jsem se věnovala sportu a měla jsem kolem sebe právě, jak jsem říkala, fyzioterapeuty a kondiční trenéry, od kterých jsem se spoustu naučila.
Tak říkám, tak vysokou školu jsem tehda dostudovanou neměla. Tak říkám, no tak asi by bylo fajn v tom nějak pokračovat. Takže jsem si dodělala různé ty certifikace a už právě na tom DNSku bylo výborné to, že já jsem oproti těm mým kolegům měla někdyby výhodu v tom, že já jsem to cvičení znala z vlastní zkušenosti a spíš jsem se to učila jako odůvodnit, proč se to tak cvičí, když to tak řeknu. Když to ti moji kolegové teprve zjišťovali, co kvůli čemu se má cvičit. Takže já jsem měla ten pohled na věc trošičku jiný. Takže mně se často stávalo, že nevím, třeba na tom kurzu se nás zeptal, no a co byste kvůli tomuto a tomuto cvičili? A říkám, no to je jasné, tady tohle a tohle. Takže v tomto směru jsem oproti těm lidem měla jako navrch, že jsem měla tu vlastní zkušenost, kterou jsem vlastně postupně mohla i předávat těm lidem a do dneška jsem za to velmi vděčná, protože i ty lekce jógy, já úplně nejsem lektor, který by necvičil, já právě celou tu lekci odcvičím s těma lidma a hodně u toho mluvím, takže pro mě je i velmi důležité, aby ti lidi se naučili vnímat to tělo a právě díky tomu, jak cvičím i já sama, tak vím třeba, co jsou největší chyby, nejčastější chyby a na tom těle cítím, jak to jako nastavit a co těm lidem právě říct, aby to správně nastavili, což je, dá se říct, alfa omega toho mojeho cvičení, že opravdu ti lidi se nechají vést tím mým slovem. Když vlastně u té lekce cvičíte, zvládnete si u toho i odpočinout, nebo potom, když si chcete zacvičit tu jogu k tomu, abyste si odpočinula, tak ještě po konci té lekce vlastně si najdete sama ten čas pro sebe, kdy si to zopakujete, ale sama v klidu bez toho, abyste to musela ostatním vysvětlovat a přibližovat. No, a to úplně nemám na to energii, abych si ještě po lekci sama zacvičila, ale musím říct, že mě to i nesmírně dobíjí to lektorování, protože i ta energie z těch lidí, i když prostě pak po lekci za váma někdo přijde a řekne vám, že prostě se mu ohromně ulevilo od bolesti, že opravdu pravidelně třeba chodí na lekce a že mu odešly nějaké bolesti, tak to je tak úžasná zpětná vazba pro mě, a která mě tak jako dobíjí, že za to jsem moc vděčná. Ale samozřejmě během těch lekcí, jak u toho hodně mluvím, tak když vím, že bude nějaká, jak to říct, fyzicky náročnější sekce cviku za sebou, tak třeba nedělám každý cvik tolikrát, co chci po těch lidech. A třeba nebo naopak, když vidím, že ten člověk se do toho neumí správně nastavit, tak samozřejmě za ním jdu a opravím ho. Ale co se týče nějaké vlastní praxe, tak to spíš si dávám takhle, když i já na sobě cítím, že to moje tělo zase potřebuje trošičku jinou pozornost. A to je právě, to byl i takový můj sen, co jsem si vždycky přála, proč jsem vlastně si udělala ten lektorský kurz, tak bylo, že jsem si vždycky přála jako mít tu možnost nebo naučit se tu jogu tak dobře, že si budu moct vzít yoga matku a jít si kdykoliv, kamkoliv sama prostě zacvičit. A za to jsem velmi vděčná, protože a potom, když si takhle jdu zacvičit sama, tak aniž bych nad tím přemýšlela, tak to tělo mě nějak vede a vlastně dostávám se do takových jako příjemných pozic, které opět cítím, že to tělo prostě si žádá. Takže když se dostaneme zpátky do toho roku 2018, když se ukončila kariéru, tak byla to jedna z takových těch prvních možností, čemu se vlastně dál věnovat? V podstatě jo, protože to byl vlastně první kurz, na který jsem se přihlásila tehda. Jenom tam byl problém to, že já jsem vlastně ukončila v prosinci kariéru a tady ten kurz začínal asi až v dubnu. A trval, myslím si, půl nebo tři čtvrtě roku trval ten kurz samotný, takže mezi tím jsem si ještě teda dodělala ty jiné certifikace, abych mohla vůbec začít nějak pracovat. Ale v podstatě byl to ten první odrazový můstek, co jsem si říkala, tak jo, já to chci zkusit a uvidím, jestli mě to bude bavit a jestli vůbec budu mít vlohy na to někomu předávat dál. Já jsem teda hodně začala teďka od konce, ale když se dostaneme ještě teďka zpátky od jógy a úplně na začátek vaší kariéry, ano. Tak vlastně vaše maminka byla první českou sjezdařkou, která získala olympijskou medaili. Ano. A ze sjezdu bylo vždycky teda jasné, že vy v tom sjezdu budete následovat, anebo? No, ona v podstatě, mamka během své kariéry bývala, nebo měla víc výsledků v točivých disciplínách ve slalomu a obřím slalomu,
A vlastně i sama říkala, že do Sarajeva si spížila pro medaily z nějakých těch točivek. Ale tehda tam nějak strašně sněžilo, byly špatné podmínky a ani slalom, ani obřák nějak nevyšel. Měla tam nějaké chyby, myslím, ve slalomu byla pátá, nebo v obřím slalomu, teď už nevím. A teď říkala, no tak dobrý, tak ty moje dvě hlavní disciplíny, pro které jsem měla pro tu medaili, se mi nepodařily, tak to prostě hodně musím dokázat v těch rychlostkách a podařilo se jí to. Ale jako ona mě nikdy neříkala, dělám siest nebo něco takového. Ona naopak byla spíš proto, abych měla tu všestrannost. A já jsem z toho tak trošku uhla, potom jsem se úplně nepouštěla do slalomových disciplín. Takže já jsem si tu cestičku v tom sjezdu vyšlapala spíše v úvozovkách sama. Ale potom bylo výborné to, že jsem s ní mohla jako konzultovat. Ani ne to, jako, tak ta technika se strašně posunula proti dřívějšku samozřejmě, ale spíš, že jsem s ní mohla konzultovat takové ty pocity toho závodníka, jo, třeba před startem a tak. Takže v tomto směru to byla samozřejmě velká výhoda. Ale to, že to bude zimní sport, ale že to, k čemu asi budete nejvíc stíhnout, tak to tak nějak vyplynulo tím, že jsi tam asi vyrostla na tom stínu, nebo? No, já pocházím ze Zlína, takže my tam jako velké hory nemáme. Ale jezdili jsme na portáž a v podstatě celé moje dětství už jsme jezdili do Krkonoš, takže jsem na sněhu byla opravdu od toho dětství. Ale když jsem se takhle našich ptala, jako jestli vždycky po mně chtěli, abych dělala jako lyžování, tak řekli, že mě v podstatě naučili lyžovat kvůli tomu, protože oni jezdili rádi na hory, tak abych mohla jezdit s nima. Takže tak to nějak začínalo. Tak to jsou hezký začátky. A vlastně potom, vy jste se dostala na dvě olympiády, tak jak na to dneska vzpomínáte, na vlastně celou tu vaši kariéru aktivní? No musím zrovna říct, že to je docela aktuální téma, protože jednak teda letos jsou olympijské hry zimní, takže tím člověk vždycky jako mnohem víc ožije, ale jednak si teďka právě jsem se rozhodla, že si udělám konečně fotoknihy a chtěla jsem si udělat nějaký jakože vzpomínku na tu moji kariéru, tak si právě teďka dělám fotoknihy z těch olympijských her. Takže jsem se jako vzpomínkama k tomu vrátila a je to prostě celkově, no, na tu kariéru vzpomínám z 90% jako velmi příjemném a hezkém, takže jsem za to velmi vděčná a i našim jsem říkala, že jim opravdu děkuju za tu možnost, co mi dali, protože jsem měla možnost cestovat po světě, naučit se sport, naučit se jazyk a hlavně i teďka zpětně prostě vidím, i po psychické stránce prostě ten sport toho člověka prostě ocelí a je takový, nechci říct, že psychicky odolnější vůči nějakým jako těžkým psychickým situacím jako třeba v téhle době. Takže cítím na sobě, že opravdu ten sport je od všeho něco. To určitě. Jste třeba do dneška v kontaktu s nějakými dřívějšími soupeřkami anebo naopak kolegyněmi a tak? V podstatě ne. V podstatě ne. Samozřejmě je sleduju na sociálních sítích, ty, co jsou ještě aktivní, ale úplně v kontaktu nejsem, takže spíš jenom třeba s našima holkama teďka, když jsou na závodech, tak jim napíšu, že jim přeju hodně štěstí nebo že jim gratuluju a tak. Takže úplně jako v kontaktu nejsem. Docela jsem z toho lyžařského světa vystoupila. Vy jste vlastně skončila s kariérou v roce 2018, krátce před olympiádou. Jak těžký to tenkrát bylo ukončit tu kariéru? Já jsem četla, že to bylo vlastně z důvodu toho, že lyžování je strašně finančně náročný sport, takže už to nedal udržet. Bylo to nějak z tohohle důvodu a jak těžký to potom bylo sledovat tu olympiádu a vyrovnat se s tím, že to pokračuje ale bez vás? No, to jako bylo to hodně těžké, no, tehda jsem v podstatě ty olympijské hry vůbec nesledovala a do dneška si pamatuju, že vlastně jako psychicky jsem z toho byla fakt špatná, protože se řešilo ještě různé věci okolo i se sponzory, takže tam byly různé tahanice a nebyla to vůbec příjemná situace pro mě tehda. Samozřejmě i takové to jako zklamání vnitřní, protože se na něco 4 roky zase připravujete a těsně předtím, než to může začít, to vlastně skončí. A tehda si pamatuju, že vlastně bylo i zahájení olympijských her a já jsem se ani na to zahájení v podstatě dívat nemohla. Já jsem musela prostě odejít z obyváku, jít prostě úplně pryč.
A byla jsem z toho fakt špatná, takže jsem napsala kamarádce, že potřebuju prostě na chvilku asi vypadnout. A prostě ze dne na den jsem si koupila letenku do Říma, letěli jsme s kamarádkou na 5 dní do Říma a tam opravdu spadl takový ten těžký balvan ze srdce ve stylu, že tam se to vůbec neřešilo nějaké olympijské hry, jo? Že najednou jsem viděla, že ten svět a život je i o něčem jiném, než jenom o tom sportu a těch olympijských hrách, takže v tomto směru mi to hodně pomohlo opravdu vycestovat a vlastně i díky tomu jsem pak přijela zpátky domů a mohla jsem začít přemýšlet, co vlastně chci dělat dál. Tam už se teda potom přišla na ten kurz s tou jogou. Jo, přesně tak. Já jsem vlastně přijela domů a v zimě jsem ještě využila toho, že je zima, takže jsem lyžovala různě s lidma, učila jsem dětičky lyžovat a tak jsem si aspoň takhle nějak přivydělala peníze v zimě, ale viděla jsem, že s přicházejícím jarem musím pořešit i jinou možnost výdělku peněz. Takže jsem se normálně, jako samozřejmě byla přihlášena na úřadu práce a začala jsem právě řešit ty certifikace, abych mohla sama na sebe začít nějak v malém podnikat. Byla to situace, která přišla hodně z dne na den, anebo jste byla aspoň trochu připravená na ten konec kariéry? A jako to oznámení přišlo v podstatě ze dne na den, protože to už opravdu nešlo, ale připravená. No, tak hodně vám to všichni říkají okolo, blízké okolí vám říkají, jako, že se na to člověk musí připravit, že to jednoho dne prostě přijde. A já jsem si vždycky myslela, že jako jo, že to vím, že to jednou přijde a že to prostě zvládnu, ale potom, když už přijde na lámaní chleba, tak jsem zjistila, že jsem na to úplně připravená nebyla, ale spíš to bylo asi dané tím, že teprve začínala sezóna a ta sezóna byla rozjetá a prostě skončilo to, aniž by skončila zima, takže v tomto směru to bylo takové z toho čistého nebe. A vy jste skončila v jakém měsíci přesně? Já jsem v podstatě absolvovala pouze závod světového poháru v Lake Louise, které se mi tehdy vůbec nepovedly, protože jsem těsně před tím, než začaly závody, vlastně v Kanadě ještě spadla na tréninku a měla jsem naraženou holeň, takže to celé bylo takové prostě, jak říct, špatně. No a v podstatě při tom letu z Kanady zpátky do Evropy, tak jsem si v hlavě tak jako sumírovala vůbec, jaké jsou další plány, co a jak, kam můžu dál jet. A já už jsem to někde říkala v nějakém rozhovoru, že v podstatě to rozhodnutí vzešlo někde asi nad oceánem, prostě, že jsem řekla, aha, tak asi už nepůjdem dál. A dřív jsi nad tím vůbec nepřemýšlela, jenom takhle prostě to vyplynulo z té situace, že už to prostě všechno tak se běhlo? Dá se říct, že jo, protože já jsem tu sezonu samozřejmě naplánovanou až do konce, ale tehda byly různé tahanice právě ze sponzory a i do té Kanady mi psal potenciální sponzor, s kterým jsme byli domluveni na nějakou výši sponzoringu, tak mi psal, že se omlouvá, ale že v té částce prostě nejsou schopní a jeden zase odstoupil, takže to bylo takové, že najednou já jsem počítala s nějakýma penězama, co mi mají přijít a v podstatě to tak nějak jako přišlo, že to nemá přijít. Když to porovnám s aktuální situací, může teďka být mnohem klidnější s tím, že vlastně se spolíháte, když to řeknu v uvozovkách, jenom sama na sebe a podle toho, kolik těch kurzů zvládnete, tak podle toho se můžete spolíhat na ty finance, co potom máte? Tak je to asi jako s každým podnikáním, jo, jako já jsem se třeba takhle bavila s kamarádkama, co jsou zaměstnankyně, jsou zaměstnané a jaký je jako plus minus toho dělat sám na sebe nebo naopak být někde zaměstnaný a v podstatě ta nevýhoda toho, když děláte sám na sebe je, že samozřejmě člověk může si ten čas plánovat podle sebe, což je pro mě to nejdůležitější, ale zase na druhou stranu, když si naplánujete dlouhou dovolenou, tak vám ty peníze prostě na ten účet nepřijdou, jo, takže všechno má své pro a proti, ale zase i během té kariéry jsem se naučila prostě tak nějak trošičku s těma penízema se naučit pracovat a vědět, co mi přijde na účet, nepřijde na účet a tak, no, takže životní role asi ve všech směrech. Když jsme se ještě bavili o tom, že tu olympiádu v roce 2018 jste víceméně nemohla sledovat z toho, že jste to prostě nedávala, tak budete teďka tu další olympiádu v roce 2022 sledovat? Určitě. Určitě. Já moc doufám, že všechno dobře dopadne. Já vlastně teďka i spolupracuju s Českou televizí, spolukomentuju, takže jsem se do toho světového poháru nebo do toho lyžování vrátila i skrz tu televizi.
A jsem za to moc vděčná, protože mě to stále nesmírně baví a žiju tím sportem i nadále. Takže mi jako ten rok, dva mi trvalo, než jsem se na ten sport začala dívat zase bez nějakého vnitřní křivdy. ale jako ten sport miluju a vím, že ten sport za to nemůže, takže holkám moc fandím a snažím se aspoň takhle zůstávat v kontaktu. Co se týče toho moderování, tak tam přišla s nabídkou přímo sama Česká televize? Jo, tam mě oslovil Tomáš Budka, že vlastně rozšiřovali tým spolukomentátorů a právě se mě chtěl zeptat, jestli bych si to chtěla zkusit. A je sranda to, že já už jako delší dobu jsem si to přála, že by to mohlo být zajímavé si něco takového vyzkoušet a byla jsem za to moc ráda, ale samozřejmě jsem byla i nervózní z toho, že jsem vůbec nevěděla, protože když to doma posloucháte, tak si řeknete například, je, co to tam říká, to vůbec neměl říkat, nebo naopak máte představu, co vy byste tam řekli, ale potom v reálu je to ještě něco jiného. A předtím už jste měla nějaké zkušenosti s komentováním nebo moderováním, ne, nebo to vůbec, byla úplně hození do čisté? Co se týče komentování, tak to byla úplně jako z čistého nebe, takže to jsem opravdu jako hned takhle do toho skočila, ale výhoda byla v tom, že vlastně v těch sjezdových disciplínách jsou ty tratě vždycky stejné a jezdí se to na stejných místech, takže já jsem ty tratě všechny znám, takže v tom jsem měla velké plus, že jsem věděla, kde ty holky jedou a co asi prožívají. A když je třeba vidíte, často si asi i říkáte, tady by prostě měla udělat tohle nebo tamto, to říkáte vlastně i v tom přenosu. Je to potom vlastně i určité připomenutí toho, když jste dřív dělala nějakou třeba videoanalytiku sama po svém tréninku, nebo vzpomenete si přitom i na tu svou kariéru? Jo, to jste řekla přesně, no. Je to přesně tak, no, jako vzpomínám si na to, že třeba, já nevím, jsme měli nějakou přesně video rozbor nějakého tréninku a vlastně jsme to s trenérem projížděli a on se mě ptal na můj vlastní názor, co bych jako tam viděla, abych udělala jinak a naopak on zas mi říkal, jak on to vidí, takže v tomto směru je to super, že se to snažím používat i takhle zprostředkovaně pro ty diváky, aby si vůbec dokázali představit a hlavně pochopit, co tím člověk chce říct. Můžeme se na vás těšit i teďka na té nadcházející olympiádě, že to budete komentovat, anebo to zatím ještě asi neví? Myslím si, že můžu říct, že ano. Zatím nevím teda v kterých disciplínách a jak často, ale ano, měla bych být i za mikrofonem. A zatím teda všechno, co se týče tady té práce za mikrofonem, tak jste s tím spokojená, co se týče České televize, těch přenosů, komentování? Není tam nic, co by vás překvapilo nebo odradilo? Jo, baví mě to moc, jsem z toho nadšená a říkala jsem, že mě vždycky zajímalo, jaké to je být z druhé strany toho mikrofonu, jak jsem bývala dřív. Takže v tomto směru je to pro mě taky obrovská zkušenost a není to tak jednoduché, jak to vypadá na pohled. Takže zase je to o tom se naučit něco nového a posouvat se dál. A jak já říkám, já jsem zase takový typ člověka, že když mi přijde nějaká nabídka, tak se snažím na všechny odpovídat kladně, že jí vyzkouším pracovní nabídku a dá se říct, že až jako položím ten telefon, tak si teprve uvědomím, co jsem to odsouhlasila a do čeho jsem si to zase sama sebe ušila, ale ne, já si myslím, že tady tyto zkušenosti mě právě posouvají dál a jsem za ně moc vděčná. Pamatujete si třeba první přenos, co jste komentovala? První přenos, co jsem komentovala, jo, to jsme komentovali Val d'Isère, myslím, ano, světový pohár ve Val d'Isère a vlastně myslím si, že druhý, co jsem přímo měla, tak Ester zrovna vyhrála, takže to bylo super, to se povedlo. A nějaké třeba přeřeky, co se vám podařily? Jo, tak to samozřejmě, já si vzpomínám, že jsem byla nešťastná z toho, že dost lidí mi psalo, že používám a jde vidět, co jsem vůbec nevěděla, že se nemá říkat, že to mám zase takový jako z té Moravy naučený slang, nebo nějaké takové jako spíš asi co lidem rvalo uši. Takže v tomto směru potom jsem si musela začít dávat trošičku pozor přesně jako jak člověk tu větu poskládá. A to vám psali přímo fanoušci? No, v podstatě nevím, jestli se to nazvat fanoušky přímo, ale jo, psali mi lidi na sociálních sítích, ale říkám, jako ta zpětná vazba byla
z velké části velmi pozitivní a to mě velmi těšilo, protože to bylo pozitivní jak z prostředí toho alpského lyžování, tak i z prostředí samotných jako novinářů nebo komentátorů, takže toho jsem si velmi vážila. Měla jste třeba už možnost si komentovat anebo moderovat i nějakou akci mimo tu českou televizi? Já dělám ještě takové moderování vlastně závodu Ski Tour, se to jmenuje. Je to vlastně veřejné závody pro veřejnost na běžkách. Tak tam jsem si poprvé vyzkoušela nějaké moderování. Pak s olympijským výborem. Vlastně letos jsem byla součástí olympijského parku v Praze, takže to bylo taky super zkušenost. Ale jakože bych si takhle ještě někde sama stoupla s mikrofonem, to si úplně nejsem jistá. Takže třeba u toho olympijského parku to bylo formou spíš jakože jste moderovala někde nějakou část, anebo jste spíš se bavila s nějakými olympioniky, když přijeli, nebo v čem tam přesně spočívalo? To spočívalo v tom, že my jsme byli skupinka 5 moderátorů a byli jsme v podstatě 4, jsme byli bývalí vrcholoví sportovci a jeden byl profesionální moderátor a vždycky byla na ten den udělaná skupina 3 nebo 2 moderátorů a my jsme v podstatě dělali sestřih toho dne, takže jsme měli hodinový nebo dvouhodinový vstup, během kterého jsme jednak měli nějaké hosty, měli jsme, jak jsem říkala, sestřihy z toho dne, co se udělo, co se povedlo, co se nepovedlo. A v podstatě to bylo takové fajn v tom, že jsem tam nebyla sama, ale mohli jsme se takhle jako na sebe, navzájem o sebe opřít a vést ten dialog prostě ve více lidech, což je vždycky příjemnější. Je to třeba fajn i tím, že se vrátíte zpátky mezi ty sportovce a ty bývalé kolegy, když tak v uvozovkách řeknu? Určitě, jako pro mě to bylo i výborné v tom, že jsem se vrátila, nebo že jsem tu olympiádu, letní olympiádu sledovala mnohem víc než normálně v televizi jenom. Takže jsem vlastně zjišťovala i ty naše sportovce víc, jako co, v jakém, kdo, v jakém sportu je. Potom ty lidi jsme tam třeba měli i na rozhovory, takže pro mě to bylo velmi zajímavé se potkat i s tím letním sportem, nejenom s tím zimním. A jinak dřív jste teda sledovala spíš asi ten zimní, tím, že jste sama dělala ten zimní? Jo, jako musím říct, že v zimě mám tu ten sportovní kanál v televizi, dá se říct, o víkendu zapnutý, jako od rána do večera. A měla jsem k tomu asi blíž, ale co se týče těch letních sportů, tak samozřejmě ten člověk asi každý sportovec, myslím, sleduje jako sport všeobecně. Máte třeba sama nějakého dalšího oblíbeného sportovce? Tak třeba z atletiky jsem měla moc ráda Usaina Bolta, tak to myslím, že to je taková jako velká ikona. A z těch našich sportovců já jsem vždycky měla ráda příběh Věry Čáslavské, to jsem jako s tím taky vždycky k ní vzhlížela, ale jinak jako takové nějaké další sportovce. Asi, já si myslím, že na tom vrcholovém sportu, když se člověk tím vrcholovým sportem projde, tak nějak má rád všechny ty vrcholové sportovce, protože ví, co zatím stojí za dřinu a píly, takže úplně nějakého jako kterého bych teď vypíchla, to úplně říct nemůžu. A když si jdete dneska zaležovat, jezdíte třeba i na nějaké ty sjezdovky, na kterých se vlastně dříve závodila? Já vím, že ono, když je to pro veřejnost a není to soukromně, když to máte pronajaté, tak se asi na té sjezdovce jede tak jako tak jinak, ale jaký třeba máte ten vztah těm lyžím dneska? Jo, velmi pozitivní, když se teda dá lyžovat. Hodně jsem přičichla ke skialpům, takže jsem hodně začala využívat tu přírodu nebo využívat ty lyže k tomu se dostat do té přírody. A lyžování beru teďka opravdu, že si užívám ten každý oblouk, když jsou jako výborné podmínky, tak to je úplně slast, jak na srdci, tak na duši. A v zahraničí jsem v podstatě ještě moc takhle lyžovat, no určitě jsem nebyla nikde na sjezdovkách, kde jsem závodila, ale třeba loni se mi podařilo se dostat do Švýcarska, ale to třeba jedu s lidma na jejich dovolenou, kde jim v podstatě dělám instruktora, tak to si já zas až tolik nezaližuju, ale tady třeba tahle konkrétně, tahle rodina, to už jsou takový mý přátelé,
a vím, že ti vždycky, tak si běž zaližovat sama, aspoň dvě jízdy, takže toho já jako vždycky využiju a aspoň takhle se svezu. A zkusila jste třeba někdy i snowboard, anebo... Jo, vyzkoušela jsem samozřejmě, když jsem byla malá, tak to tehda bylo hrozný hit a tak jsem vyzkoušela snowboard, brácha vlastně dělá profesionálně snowboarding freestyleový, takže u nás snowboardisti jsou vítání, ale mě to nějak nenadchlo, já jsem asi ten typ člověka, který má radši na těch nohách dvě prkínka než jedno. A když to vezmeme od těch skialp a běžky vás nezaujaly, anebo spíš ta kombinace těch skialp už je lepší, že tam máte vlastně i tu dobu, kdy si odpočinete, nebo no odpočinete, no, kdy tam máte ten siest. No, jako musím říct, že vlastně běžky jsem si pořádně vyzkoušela až během toho moderování té skitury. Samozřejmě ten sport taky má své krásy a určitě chápu lidi, že mají rádi běžky, ale jestli bych si měla vybrat v těch zimních sportech, tak běžky by byly asi spíš na těch zadnějších pozicích. ale ne, třeba loni jsem byla samozřejmě párkrát na běžkách, když prostě nešlo jít na sjezdovky, ale když už, tak prostě já radši než v té stopě si vyťapu na těch skialpech někam, kde nikdo není. Ještě se zeptám, jak to máte s lyžařskými botami, protože vlastně, když jste závodila, tak jste používala úplně jiné, než můžete používat dneska. Akorát si nejsem jistá, jestli vlastně, když byste si vzala takové ty obyčejné boty pro smrtelníky, když to tak řeknu, jestli v nich vůbec dokážete lyžovat, protože ta noha v nich musí být úplně jinak seplá, než v těch, na které jste byla zvyklá vy. Jo, to říkáte hezky. A lyžařské boty jsem odložila závodní velmi rychle, protože ta bota je opravdu nekomfortní a vůbec není příjemné jí mít na noze, pokud nejedete nějakou tu jako opravdu sportovní jízdu. A teďka mám jako komerční boty, ale zrovna jsem říkala, že pro letošek už budu potřebovat pořešit ty boty jinak, protože mi úplně nevyhovujou a samozřejmě, když jsou jako tvrdé podmínky, je to ledovatý sníh, tak s těmato botama si úplně nemůžu dovolit to, co bych si dovolila s těma závodníma, ale lyžovat se v tom dá, ale říkám, nedovolím si v těch botech to, co bych si dovolila ze závodní obuvi. Jsou ještě nějaké další specifické rozdíly mezi vlastně lyžováním, tak jak ho zná každý smrtelník, kdy si vyjedu na sjezdovku, sjedu si ju a pokračuju, anebo tím závodním lyžováním? Asi nějaký velký rozdíl ještě. A třeba já to vnímám tak, že to závodní lyžování vlastně v té jízdě nemáte čas vůbec přemýšlet na něčím jiným. Prostě se snažíte předvést ten nejlepší výkon a prostě být co nejrychleji v cíli. Ale kdežto teďka s tím komerčním lyžováním je to, že si tu jízdu víc užívám, že už úplně nejedu na to být co nejrychleji dole, ale jedu si ty oblouky tak, jak se mi líbí, v jaké rychlosti se mi líbí. Když cítím, že už mě bolí nohy, tak se zastavím a pak zase pokročuju. Takže v tomto já si spíš to komerční lyžování užívám víc v tom, že není kam spěchat. Když se ještě dostanu k tomu, že vlastně vy jste na trati a vy vlastně nestíháte o ničem přemýšlet, takže vlastně jdete víceméně na samospoušť. Vy už tu trať musíte asi znát dopředu a vědět, jak se kde, v jakém úseku té trati zachovat, že? Přesně se to nazvala, no. Jako v tom závodním lyžování vlastně vy máte před tou závodní jízdou, máte prohlídku trati, ve sjezdu máte i oficiální tréninky, takže vy tu trať musíte znát úplně perfektně naspomín. Musíte jednak znát stavbu trati, musíte moc dobře vědět i profil té sjezdovky, i vůbec kde je jaký hrb, kde vypadá sníh, takže tu teď znáte od startu až do cíle přesně. Kolikrát třeba, když jste na konci toho závodního pole, tak přece jen ta trať vypadá úplně jinak, než vypadala na začátku, ještě třeba v případě, že do toho svítí sluníčko. Jak se s tím dá nějak vypořádat, anebo, protože ta trať je potom logicky úplně jiná. Jo, to máte pravdu. Prostě to hold k tomu patří a tak nějak si tím museli projít všichni. Někdo hold to dokázal probojovat se dřív a rychleji do té špičky. Někomu se to prostě hold nepovedlo a
nedá se na to hrát, že prostě na začátku ta trať byla perfektní a byla třeba o vteřinu a půl rychlejší, než je prostě teďka. To tak prostě hold je, no. Není to tenis, kdy prostě na té antuce nebo na antuce, na jakémkoliv povrchu, prostě není zase tak velký rozdíl. Není to atletika, že se vám ten tartan nějak nerozbíjí nebo něco takového. Prostě je to venkovní sport a prostě to tak je, no. Stalo se vám třeba někdy, že jste na té trati přemýšlela o něčem, co prostě na tu trati nepatřilo? A případně doufám teda, že to dopadlo dobře. Odpovídáte, jste tady, takže doufám, že ano. A samozřejmě se to párkrát stalo, ale spíš se to stávalo třeba v nějakých pasážích, kde v uvozovkách byl čas. Takže to byla třeba rovnější pasáž, delší, kde prostě člověku občas něco proběhlo hlavou, ale ten závodník v podstatě hned rychle ví, že musí přepnout zase zpátky, že to jako nemůže tou myšlenkou ubíhat někam jinam. Když se vlastně podívám na ten sjezd, tak kromě toho, že jde o ten samotný sjezd, tak kolikrát jsou tam i takové, dejme tomu, skoky, tak je to třeba pasáž, kterou byste měla ráda, nebo naopak spíš ne? Já jsem skoky měla ze začátku úplně moc neměla ráda, protože jsem párkrát jako škaredě spadla na skoku. Pak jsme začali na tom pracovat, že jsme v létě do letní přípravy vložili, že jsme skákali vlastně v akrobatickém parku jako do vody na lyžích. A hodně mi to pomohlo v té letové fázi. Tak samozřejmě je to větší adrenalin, když tam je nějaký skok nebo něco takového, ale je to tak jako se vším. Čím víc toho naskáčete, tím víc budete mít nějakou sebedůvěru, sebejistotu v tom. Ale v podstatě dá se říct, že ty poslední dvě sezóny už jsem se zpátky vracela k tomu, že jsem měla z těch skoků zase zpátky strach, takže to byl taky velký minus. Jaké je vlastně zázemí pro mladé lyžaře, kdyby chtěla já v Česku začít lyžovat? Jaké tady budou podmínky na trénování? No, ráda bych řekla, že přívětivé, ale není to úplně nejlepší, protože co se budeme lyžování v České republice, prostě nemá úplně velké zázemí, jednak i kvůli tomu, že prostě tady nemáme velké hory, ale i náš svaz není zas až tak veliký, takže je potřeba mít za sebou buď finančně zajištěnou rodinu a nebo mít prostě obrovský talent, že si vás hned na začátku chytne nějaký sponzor a bude vás v té vaší jízdě podporovat, ale já musím říct, že bez podpory mých rodičů ze začátku bych vlastně tento sport v životě dělat nemohla. Asi bude větší procento těch lidí, kteří vlastně ke konci tady tohle štěstí mít nebudou, nebo je to dost náročný dostat se na oči někomu, kdo by vás právě na začátku asi mohl najít, že? Je to spíš až potom v té juniorské kategorii, která vlastně začíná v těch 15 letech, no, ale vlastně do těch 15 už je potřeba jezdit aspoň po těch, nebo minimálně po těch českých závodech musíte prostě jezdit, ale to není o tom jenom, že ten sport se dělá v zimě, vy musíte už nějak jako i přes to léto. Třeba ty děti ani ne, ale aspoň jednou, dvakrát, aby ty děti přes to léto se dostaly někam do zahraničí na ledovec a na těch lyžích stály. Takže, a to stojí docela dost peněz, takže opravdu v tomto směru je to náročné. Vy jste říkala, že jste ze Zlína, tak to i to cestování po České republice nebylo úplně tak, že byste měla hned všechny destinace úplně po ruce. Jo, bylo to i v tomto směru, to bylo docela náročné, proto my jsme vlastně celou zimu, dá se říct, byli v Krkonoších, takže to bylo jako východisko toho, jak to šlo aspoň trošku dělat. Kdybyste se teďka vlastně ještě vrátila na začátek, klidně asi ne té kariéry, ale ještě třeba tady toho dětství, toho, když se s tím sportem začínala, změnila byste něco nebo poradila byste si něco, co udělat vlastně třeba jinak? Asi ne, protože samozřejmě všechno má své pro a proti a já zase beru to, že i když třeba všechno nebylo sluncem zalité vždycky, tak i ty negativní vzpomínky, zkušenosti zase nahrajou na to, aby zase nějaké vzpomínky mohly být pozitivní a veselé. Takže ne, já bych asi nic neměnila. To je krásný. Já bych to asi tady tímhle s tím ukončila.
Moc krát děkuju, že jste si našla čas a ať se všechno daří a máte se krásně. Já moc děkuju za pozvání a za příjemný rozhovor, bylo to moc fajn.